Čau lidi, vítám vás u svého třetího vlogportu. Tentokrát, zase samozřejmě to není jen tak jako nějaký výlet, který tady jako natáčím, ale abych nepodváděl západ s východem, takže tentokrát místo Kuby vyrážíme do Thajska, úplně na jich, takže pojdeme prostě vedrem. Tentokrát je to složení mnohem jako pestřejší, no. Zajímavější. Právě jsme prošli přes ty všechny možný neskutečný kontroly, který teda tady v Mnichově byly extrémně v pohodě. A je tady i takový jako zvláštní klid a vůbec to nechápu. Vám, že to není nějaký kontroverzní ticho před Bohu, to snad ne. To je stejnější, koukaj, že tady vloguju. Teď je tady krásný sunset, tady je vidět. Každopádně teď nás tady čeká ještě hoďka a půl. A potom už vyrazíme do Abu Dhabi. Takže hashtag sex v městě 2. Tak máme kolik? Těsně před 10, takže ku podivu tentokrát nemáme zpoždění, ale máme předboj. A myslím, že nás bude hrozně málo. Já jsem fakt to viděl tak 20 lidí, kteří nás povali do letadla. A je to hrozná pohoda, na tom Mnichově, to jsou strašně organizovaný. Tak uvidíme, za chviličku jinda ulička. Hi. Super, a teď budeme spinkat a objevíme se v Abu Dhabi a budete píčko? I když by mohl každý předpokládat, že když letíme na východ, že poletíme z Emirates, tentokrát to tak není. Letíme se značkou, která se jmenuje Etihad Airways. Tohle je právě logo. Je to úplná novinka pro mě, já to vůbec ani o tom nevěděl, že to existuje, ale můžu říct, že teda je to úplně dokonalý. Máme samozřejmě obrovský má být a ty prostředky jsou asi největší, co jsem zatím zažil. Větší než v Emirates, takže zatím myslím si, že je to dokonalý. Ponožky a spící roušku. Tady budeme do menšího letadla. A takhle z druhé strany. Tak máme asi 10 minut před přistáním a zjistili jsme, že Sunshine tady dneska opravdu není. Proč jsi stavena? Kvůli tomu počasí, protože nám prší a máme tady smutno. Tak už jsme tady v Phuketu venku před příletovou halou. Je tady asi milion lidí, tady všude jsou takový ty lidi s těma vlaječkama a s těma transparentama. A je tady neuvěřitelný skleník, úplně neuvěřitelný. Je tady asi tak 30, no tak vedro takový není, ale je to dusno. Je to, jak se spudí během vteřiny, ani nevíš jak. Tak jsme právě dorazili do hotelu, tady před atrium, no a vypadá to teda docela dost exkluzivně. Přijeli jsme i soukromem tady jako autem, no pecka prostě, no. Teď jsme dostali ještě jasmínový, myslím, že náramky, což je jakoby asi uvítací tady nějaký rituálek, no. Čau lidi, máme první den v Thajsku a já vám teď jdu ukázat náš pokoj, takže pojďte se podívat. Welcome to our crib. Tady máme takhle chodní zrcadlo. Tady máme takhle velkou skříň s trezorem, kam teda teprve dáme všechny věci. Ještě jsme to nějaké stihli. Jdeme tady dál. Máme obrovskou koupelnu, máme tady dva kouky s umyvadlama, což je úplně bezvadný, to je fakt jako velký luxus. S županama, tady dál máme takhle view na zahradu, která už přístup není a to nevadí vůbec. Teď máme záchod na jedné straně, ten ukazat nebude. Tady máme takhle horní a ruční sprchu, takže obrovský kout. A teď se přesuneme tady do obýváku. Tady máme sedačku velkou. Tady máme velkou postel, televizi. A asi nejlepší je tady terasa. Tady máme další sedačku. Tady obrovskou vykrávací, tady další sedačku. A úplnej top samozřejmě je to
se přímo na té terase s pokojem můžu mít dva tréno, takže se zatím mějte. Čau lidi, vítám vás. První den večer na mé narozeninové oslavě, která se koná jedný asi z nejlepších, mám pocit, a jako není z nejlepší určitě, ale jedný podle mě z nejlepších seafoodových restaurací na Phuketu. Je úplně nová a sedíme vlastně ve vodě. Máme tady obrovský výběr živých ryb, který si tady vlastně můžete normálně jako vybrat. Největší krevety světa asi. Čau lidi, tak už jsou asi 2 hodiny místního času. A já to jdu už teda zapíchnout. Dnešní večeře, jak jste viděli, tak byla dokonalá. Úplně já jsem ale pošel prostě, jak to bylo k smrti dokonalý. A teď už fakt si jenom lehnu. Doufám, že hodně rychle usnu, aby byl zase fresh na další den. A budu se na vás těšit při dalším vlogu, takže zatím klasicky čus.